budu 1v2, ale kurva. Padni. Ani já to nemyslí, kokota. Neříkej mi, že kamo ze všech basek jde do mojí prostě. Kámo, vyjeb se, ne. Vyjeb se na to. No ještě, vypadni, vypadni s tou bazukou, vypadni ty kokot. Ne, to, já tohle nechci fightit. Prosím, zaboxuj se, kámo. Kámo, já nebudu fightit týpka, co si hraje na mitra, ještě má bazuku. Tak GG, no. Prosím, kamo. Chce ho někdo sprayovat, kámo, je kolem mě 10 basek. Děkuju. Tady máš ty kondo a pojeb se. Vypadni do piče. To je docela napen. Jakoby můžu dostat hity, ale nevím, no. To loupednu nádherně úplně. On jde, jo. Hodně můžu dostat hit, hlavně jsme dostat pojebané něco, co nebo nějakýho kokota. Dobrý. Postavím z metalu, protože kdyby mě vyšla edge, tak chillu. Nevadí, pozitiv mindset. Nice! Chillin. Dobrý, jestli mi se budou brečet na jejich heškách, tak máte ale permu, jo? Mě to fakt nezajímá, do píče. Sprajujte ho! Staví ze dřeva, kurva, když rotuje, kámo! Nechápu, jak ten týpek žije, kámo. Třeba bych nějaký hečo snipe, kámo. Píči. Mal mu tam padnout. Třeba ale nějaký killy aspoň ještě tři dát. Let's go. Úspěšně jsme přežili do late game. Demon time. Tam to jde trochu do kopce, takže hyper. Na téhle straně? Jo, na téhle. Tady si fednu v klidu.
kurva, ten veky god je, ty vole. Ne, Magor vám říkám. Opa, jde. Free rotate. Tam snipe na high, tam snipe na high. Ježiši Maria, kámo, zpět. Dobrý, mrdám to. Typek má jedno prostě, ale nejlepší hráč. Ten hype měl být můj, ale dobrý, nemá matra. Bazuku jsem měl vzít. Pořád nahájí ten týpek, co ti jebe. Já jsem neměl náboje v broce! A dí. Zajebanej Mitrovono by mě zabil, chápeš? Ten, co mě pušoval, kámo. A na GG. Ta pět.